Nedaleko Brna žije v malé vesnici skromný a nenápadný člověk. Lezec, ale možná kdybyste ho potkali na umělé scéně, tak byste taky nic zvláštního nezaznamenali. Je to ovšem rekordman ve zhybu na malíčku a zároveň pití piva. Ahoj. Peťo, drž, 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 je to tam a bylo to všechno nahoře a ještě je to na zdraví pěkně, váš potlesk, ale pořádnej, ježišmarja, to je opravdu šílenství tohleto, jaký máme čas, kluci, porovnejte si dvoje stopky. K lezení jsem se dostal, že jsem měl zakázaný chodit ke křížu a na bajerku, jednou jsem tam byl s babičkou na dřevě, a jak jsem procházel, tak jsem tam viděl lesce. Takové blondiák dlouholasé, tam si balil leno, tak už jsem věděl, že to budu zkoušet přelízat. Pak se to vynitovalo, byl to jakoby projekt. Jmenoval jsem to Vzpomínka na Václava Bajera. Situace je, že jsi měl projekt a abys ho vylezl, tak tě napadlo, že budeš zhybovat za pravítka. Je to tak? Kamarád a já jsem se ho ptal, jak udělat přelez cestu a on říkal, že to bych musel udržet malý chytý. Já vždycky než jsem se teda držel, to ne, že bych držel vyloženě nechty, já vždycky jsem to tak dal, tak? Tak, a tu ještě kůžu, vrchní část. Jo, tu kůžu, aby to tak jakoby podběhlo a za to. A chvíli jakoby, když se to vlastně takají na, to, na té hraně, jsem to dělal. Ten systém toho držení je, že to, protože když se v lezení jakoby chytne nějaká malá lišta, tak se většinou to bere takhle. Ale tohle už je tak malý, že se to musí brát takhle. No, taky jsem přišel kolikrát do ty nechty, jak jsem říkal. Jo. Že ne, ty vlastně za tu hranu, ale ještě ta kůže tady v téhle části se dotýká. A jak jsi teda dostal od pravítek potom ke zhybům na prstě? První zhyb na prstě jsem viděl Wolfganga Grycha a viděl jsem, že ve smyčce se zvedá. Tak jsem hned si taky udělal smyčku. To mě, ten, zkoušel jsem za to různě caplovat a různě jsem to zkoušel, až jsem to vlastně udělal na tom. No a pak jsi našel projekt, kde jsi nevyužil tu pravítkovou sílu, ale využil si právě tu sílu v maličkách. Tam mě to trvalo dlouho, tam, takže jsem tam různě visel, prohýboval, zkoušel by jakoby přesahy. Já jsem to cestu zopakoval asi v 16 letech, jsem měl myslím, trošku tenčí prsty, nevím, jestli bych tam dneska nazval. Já si myslím, že ty jsi to udělal snad týden po tým. Dá se říct, že Wolfgang Grych byl tvůj vzor? Jo, když jsem vlastně byl jako kluk, tak když jsem to viděl, to mě úplně nadchlo. Pak, tak podle toho jsem to začal tak zkoušet, až jsem se pak vlastně dozvěděl, že on má v Německu cestu, tak jsem se tam šel podívat. No a ta cesta se jmenuje Action Direct, a je to první 9A na světě vůbec. No a co jsi na to říkal? No, že to je strašně těžký. že musel mít obrovskou sílu. Je to je idea ale byla, že jsi to naměřil, jo. Vymodeloval jsi nějaký specifický ale chyty a chtěl jsi to dát na stěnu ale doma a potrénovat. Ano. Tak. Teďka jsme na mé boulderové skýně, nebo boulderové skýně, to je taková je to dobrý, je to parádní. Tělo cvičná. A to je jako tak na to ještě natrénuješ na ten Action Direct? To, no ne, to už jsou staré. Tím, že vlastně se pak dozvěděli lidi, že udělám zhyb na maličku, tak každý to chtěl vidět, tak jsem si říkal, že budu staré taky, že to pak do budoucna třeba nemusím vůbec udělat, tak jsem se nahlásil na rekordy a udělal jsem vlastně rekord, tam se to zaevidovalo, takže první jsem dělal zhyb na maličku na jedné ruce a vypil jsem půlčák piva. A
pak jsem dělal zip vlastně na tom pravítku, na jedné ruce, z toho výdrží nahoře. Ve finále, jakoby úplně nakonec jsem udělal zip na jedné ruce a vypil jsem půlčát piva. Na skalách většina dírek je, že není takhle skrz, že jo? No že jasný. Je spíš tak. Jo. Což to, že si udělal zip takhle jako jenom na článku, to mě přijde hodně těžký, no. No je těžký vlastně, že jo, když to máš takhle skrz na skrz, tak on se tam ten prst sekne. Zatímco, když je to jenom článek, tak to tam prostě musíš v tomhle úhlu držet. No, tak já to rozhodně jako Peťa nedám na malíčku, malíček se málo kdy takhle jako jedno prstovko v lezení používá, vůbec jako nedokážu představit, že bych se vůbec pověsil. Šikovné si. Šikule. No, ale je těžký vydržet v tom fixu, uvolnit se. Že to a dát pár těch loků, no. Jo, to se zapomněl, to dobrý. Tak příště. Až budeš mít po olympiádě, tak já koupím basu piv. Přijedu ve butu a budeme trénovat, až budeš budu. No, já se přiznám, že zrovna dírky jsou jako moje taková asi nejslabší stránka, takže po olympiádě bych se chtěl rozhodně v dírkách zlepšit, protože mám nějaké projekty v hlavě, které právě po dírkách jsou, tak se spojím a potrénujem pořádně. Dobře, tak jo, děkuju. Tak děkujem. Dej za co.